Zaplá. Tak jo, čau lidi. Vítám vás u nového videa. Pořád nic nechytám, ale... Jo, koukejte. Co? Nad námi je letadlo. Nad námi je letadlo Aeroflot. Takže s ním budu hodně moc. Se rozplácla kodita. Můžete salta. Taky já chci na nějaký koupák. Já bych chtěl na nějaký koupák. Protože je horko. Ale i zatím, kdy prší. Málo ale.